Hi bitches! Vítám vás u mého prvního takového soukromého vlogu. A jak už jste si mohli přečíst v názvu videa, ještě nevím, co tam dám, tak si říkáte, sakra, what the fuck, když už něco takového dělali, tak proč to dělá znova? Důvod je jednoduchý. První důvod je, že strašně moc věcí, které jsem o mně, jako fakt o mně, chtěla říct, tak jsem je zapomněla. Za druhé, některé věci se tam nedaly udělat, protože k tomu potřebuju takový různý rekvizity a tak. A za třetí, pár věcí mě napadlo až teď, nebo jsem o sobě zjistila až teď. Můžu se do toho pustit. Moje vlasy, tak já nejsem blondýna, lidi jako fakt ne. Moje vlasy jsou obarvený, zkoušela jsem vlastně, mám to podbarvený na blonděto a mám blondětý ombre a normálně neobravená, tak jsem taková zapocená sláma, možná to taková tmavší. Asi tak, no, před rokem, minulý rok, jsem byla celkem obtloustlá, neřeknu tlustá, ale obtloustlá. Neříkám, že teď nejsem, ale je to výrazně lepší. Jo. Mám ve svém okolí jednoho člověka, který mě vysloveně štve tím, že dejchá. Asi tak před tím rokem jsem byla vegetariánka. Nesouhlasím tím, že bych byla vegetariánka, tím se spíš přivírá, protože vlastně to maso musíte nahrazovat nějakýma různýma blbostma. Takže rozhodně tím jsem nezhubla, zhubla jsem úplně jinak a vlastně ani nevím moc jak. A ještě se vrátíme zpátky k tomu minulému roku, kdy se mi líbil Justin Bieber. Prostě minulý rok jsem vážně byla totálně mimo. Teď už jako doufám, že jsem jiná vegetariánka, nejsem, Justin Bieber se mi absolutně nelíbí a no, k tomu se nebudu vyjadřovat. Nemám moc ráda takový ty mainstream věci. A tím myslím například Minecraft, Smosh a psy. Jako vím, že nám možná pár z vás teďka mi dá dislike a vypne tohle video a dá unsubscribe a takový. Já se fakt omlouvám, ale je to prostě můj názor a takhle to mám. Nejvíc ze všeho nesnáším, když si třeba něco čtu, anebo si dělám na mobilu nebo něco a někdo za mnou přijde, tak si za mě stoupne a kouká mi přes rameno. Za to bych zabíjela lidi, fakt je to odporný, nesnáším to, úplně ze všeho nejvíc. Pak ještě nesnáším, když třeba se s někým povídám a teď někdo přijde zezadu a poklepe na mě. Nejradši tohle dělá díl, prosím, mohla bys tím přestat, děkuji ti. Moji nejoblíbenější českoslovenští youtubeři jsou Gogo, Mad Bros, Steak, Nichols Life, Aty a Vidrev. Tohle je můj kocour Charlie. Je celkem tlustý. Ne, fakt je tlustý. V zádech mezi obratlema mi asi tak zhruba tady chybí jedna plotínka. Takže a nejspíš s tím budu mít do konce života problémy. Minulý pololetí jsem měla asi 5 pozdních příchodů. Možná i víc. Ale žádnou třídní dudku nebo tak něco jsem nedostala, takže dobrý, ne? Vždycky, když se třeba s někým povídám, tak se mě zeptá, a kdo je tvůj vzor? No, já se přiznám, já mám vzor, je to Mike Spirit. On je úžasný, on prostě je skromný, je inteligentní, je strašný sympatiák a je hrozně hodný a má strašně dobrý texty. Mám ho prostě hrozně ráda a je to můj vzor. A takový můj menší vzor je asi Nejfake, protože strašně moc lidem pomáhá, mně přijde a taky ho mám ráda. Přijde mi, že mezi vanilkovou Coca-Colou a normální Coca-Colou není absolutně žádný rozdíl. Jako možná jsem divná, ale fakt si to myslím. Zabijte mě.
Tak za skoro 14 let mojí existence na tomto světě jsem byla tak v 6 různých zemích. Teď vám to zkusím jmenovat, možná jich nebylo 6. Nevím. Tak. V Chorvatsku samozřejmě u moře, to je jasný. Pak jsme byli v Bulharsku u moře, v Itálii u moře a v Itálii zároveň i na lyžích. Pak samozřejmě v Rakousku v Alpách na lyžích. V Maďarsku jsem byla s babičkou v Lázních a ne. Jo, takže 5. Můj styl, tak oblečení si vybírám hlavně podle toho, jestli je mi pohodlný, prostě jestli mi sedí a jestli se v něm cítím dobře. Ale jinak si jedu proužky. Děkuji vám, že jste sledovali tohle video. Jestli nás chcete podpořit, tak dejte like. Můžete napsat nějaký pěkný komentář. Můžete i sdílet, jestli chcete. A samozřejmě nás odebírejte. Můžete se podívat na naše další videa, kde jsem i s holkama, tady na tomhle kanále. A to je asi tak všechno. Fakt moc díky, že jste na to koukli. A čau. Pac-Man! No jo. Můj... Ticho. Ty jsi blbec, pojďem. Myslím, že tady sháněm.